15. listopadu se otevřely pro veřejnost dveře gymnázia a střední odborné školy v našem městě. Zájemci o studium měli možnost navštívit jednotlivé učebny, seznámit se s používanými učebními pomůckami a vidět ukázky chemických pokusů, robotiky nebo využití interaktivních tabulí. Škola má z brusu novou tělocvičnu a studenti zde mají k dispozici také posilovnu s běžícími pásy a veslovacími trenažéry. Pro návštěvníky byl také připraven koncert.